Zákazníci stále očekávají exkluzivnější produkty, různé prémiové sady, limitované edice. Žádají i prodejci něco podobně exkluzivního? Tak žádají. Samozřejmě velký klienti, velcí zadavatelé, jako jsou Nestlé, Mondelez, Unilever, očekávají od POS Media exkluzivní, řekněme nosiče, exkluzivní, ušitý na míru. Točíme se kolem velkých nosičů, to znamená je obrat od menších nosičů, jako jsou šelstopry nebo regálové poutače, a bavíme se o slavobranách nebo vstup do uličkách, polep celý uličky a tak dále. Takže je tam změna, primárně u velkých klientů. A je tady nějaký hit třeba loňského roku, letošního roku, něco, co se objevilo nově nebo co je opravdu úspěšné? Hity jsou. Asi největší hit, který momentálně i běží na prodejnách Teska, to můžu říct, je polep vlastně celý uličky plus slavobrána pro studentskou pečeť, kterou jsme dělali, a vypadá to grandiozně, opravdu monstruozně na té prodejně, že si to opravdu musí všichni všimnout. Na co byli v POS v média v roce 2014 nejpyšnější? Že jsme ho přežili, protože roky jsou těžší a těžší. Samozřejmě práce s zadavateli, práce s řetězci není jednoduchá, to víme, ale přežili jsme, snažíme se hlavně vyvíjet nový nosiče, inovovat. I celá konference Retail Summit je o inovacích, takže inovujem. Máte připravené nějaké novinky do roku 2015, něco, co už můžete třeba alespoň naznačit? Máme, naznačit nemůžu, ale jedná se zase o nový typ nosiče, který je větší, než byste očekali, a v podstatě zase je to o klientovi, kterýmu to šijeme na míru. Takže bude větší důraz na velikost, právě na to, že na velikosti záleží a v té reklamě musí. Aby si to v podstatě ten klient, ten shopper, ten vlastně nakupující opravdu všem, aby ten produkt ho zaujal a následně koupil. To je naše práce. Ještě mi zajímá taková drobnost, jak to udělat, aby ta in-store reklama neobtěžovala klienta, aby toho zase nebylo moc, aby to bylo tak akorát na té hraně. Řešíte to? Řešíme to s řetězci, řešíme to samozřejmě tak, aby to neodpuzovalo, aby to bylo i bezpečné, to znamená, je tam bezpečnost, je tam operativa, aby to na někoho nespadlo a tak dále, takže tohle samozřejmě řešíme každý den s řetězci, a v podstatě i ten vývoj je tomu tak směřován, jo? To znamená, vyvíjíme něco, co následně opravdu ten zadavatel koupí, následně shopper koupí v tom krámě, nikoho to neohrozí a ještě se na tom vydělají peníze.